Jsme dneska na takzvaně vlasteneckém setkání. Slovo vlastenec, už víme, dneska je trošku sprosté slovo. Máte pocit, že to někdy proti stranu přestane bavit dávat tyhle nálepky vlastenecký, že něco špatného? Já myslím, že to určitě nepřestane bavit, protože to není náhoda, to je záměr nálepkovat nás a především vlastně snižovat vážnost toho krásného slova vlastenectví a vztahu k vlasti. Já dlouhodobě tvrdím, že vlastně člověk má tři základní kořeny, a to je víra, rodina a vlast. A stačí se podívat na to, co se děje v médiích, co se děje v politice, a zcela jednoznačně vidíte, že všechny tyhle ty tři pilíře jsou zcela vědomně a záměrně podkopávány. A tady je to naprosto jednoznačný příklad, takže oni se budou snažit to vlastenectví zesměšňovat právě proto, aby tady nedošlo k tomu, že ta vlastenecká scéna bude vnímána jako nějaká relevantní součást té politické scény, ale aby byla vnímána i médií, i lidmi, kteří se o politiku nezajímají, jako nějaká parta zvláštních lidí, kteří v podstatě jsou neinteligentní, neúspěšní a podobně. Přitom realita je přesně obrácená a velká část lidí, kteří tady dneska jsou, tak jsou velmi vzdělaní, inteligentní a pracovití a úspěšní lidé. Já jsem si všimla, že proti vám je speciálně nějaká strašná jako nenávist. Byla jsem u petičního stánku, teď jak byl přesunutý, tady mají tu plaktu, a tam chodí děti, od Majka je pán a nějaký další, a ty mají opravdu nějakou strašně vás nenávidí. Jsou to jako, mě překvapilo, že to jsou jako děti, jo? To jsou dětský gengy, a oni vlastně moc neví, co říkají, ale mají to v sobě. Plus pak jsem viděla video na nějaký paní, která říkala, používala slovo vlastenčický, dokonce bylo se vtipně a vypadala hystericky taky jako z Anglie. Já taky bydlím v Anglii, ale řekla bych, že mám o dost jiný mínění o věci než ta paní, a právě mluvila u vás jako o nějakým zlým náckovi, a nevím, a to jsem neslyšela poprvé, ale všimla jsem si, že snad nejvíc vlastenecký scény mi přijde, že vás nenávidí a přirovnávají vás pomalu k Hitlerovi, ale co, jak, kde to vzniklo, proč a jak se s tím nějak vyrovnáváte? Vzniklo to těmi demonstracemi a vzniklo to tím, že vlastně se mě bojí. A právě proto se fakticky mě snaží dát tyhle nepravdivé nálepky, a naopak bojuju tvrdě proti nacismu a velmi kritizuju nacismus například na Ukrajině, ale i v dalších zemích. A z tohoto pohledu prostě oni chtějí dát tu nálepku stejně jako na to vlastenectví. Je to úplně to samé. Oni chtějí onálepkovat, aby ti lidé vlastně se vůbec nezajímali o to, co já říkám, o moje názory, o moje vize, aby prostě se spokojili s tím, je to nácek, je to prostě tady nějaký šílený Putinův agent, který tady chce prosadit ruskou propagandu v České republice, a vlastně oni vůbec neposlouchají to, co já říkám. A když to slyší, tak jsou pak velmi překvapení, protože samozřejmě to nemá cenu se vůbec těmi nálepkami prát, ale náš program a celé ty moje vize jsou pro české. A oni moc dobře vědí, že pokud by mě pustili třeba do sdělovacích prostředků, pokud by mě pustili do přímé konfrontace s lidmi, jako je Petr Fiala nebo Vít Rakušan, tak oni by neměli šanci, protože prostě argumentačně na to nemají, a bylo by to v přímém přenosu totální zostuzení těch lidí, kteří prostě nemají nejenom znalosti, zkušenosti, ale vůbec ani intelektuální výbavu na to, aby do takových debat mohli jít. Proto v podstatě se mě snaží ostrakizovat, a tyhle děti, ty vůbec nevědí o mě nic, ty mě v životě neslyšeli mluvit, ty to jenom někde slyšeli a v podstatě slepě tu nálepku přebírají. No ale jak to vlastně vnímáte, že ty děti jsou, mě to trošičku připomíná, teď to trošku zdramatizoval, něco jako Hitlerjugend, svazáci, takový jako, ne svazáci, ale takový ty hodně fanatizovaný děti, až mě to docela vyděsilo, co budeme dělat s tou společností jednoho dne, když se takhle fanatizují děti. Každý totalitní režim má za cíl indoktrinovat děti. To není jenom nacismus, úplně stejně na tom byl komunismus. Proto byly Jiskry, proto byly Pionýry, aby v podstatě děti už tam byly připravované na tu ideologii, která jim byla vlastně od malička vštěpována. Tohle je úplně to samé. V podstatě dneska LGBTQ, Green Deal, rusofobní nálady, to je věc, která je vkládána těm dětem do mysli nejenom ve školách, a na sociálních sítích. Vidíte to na zahájení olympiády v Paříži, kde v podstatě ta LGBTQ problematika nebo vlastně to téma se prolínalo celým tím zahájením. Oni už se nesnaží změnit naše myšlení čtyřicátníků, ale vědí, že se na to dívají miliony dětí po celém světě. A právě proto tímhletím způsobem, tím, že to na ty děti útočí ze všech možných stran, tak ty děti v podstatě téměř nemají možnost tomu uniknout a jsou tímhletím způsobem vlastně indoktrinovány, jsou tím vlastně zaškolovány tím režimem, takže oni už někdy v 16 vlastně nejsou schopni žádného kritického myšlení, protože mají sobě vzorce a předpojatost, která jim brání jakýmkoliv způsobem objektivně uvažovat.
Do nějaké míry se tohle to dá řešit tím, třeba že se zakáže, aby neziskové organizace fungovaly během výuky, můžou si dělat své věci a projekty po výuce a může tam každý poté dobrovolně, pokud bude chtít s rodičema nebo bez. Ano. Ale všimla jsem si, že tady je problém právě třeba ty děcka, co chodí na ten stánek, tak ty tam posílá ten Mike Pan, který tam posílá jako ze sociálních sítích, že to není jenom problém jako ze školy, ale že to je jako prorostlý celou společností. Znovu říkám, jak to není jenom ta škola samotná, aby na to nestačila. To je opravdu jaksi frontální útok ze všech stran, kde na ty děti to jde ze sociálních sítí, z televize, ze školy, z neziskovek, z volnočasového prostoru a tak dále a tak dále. Dneska drtivá většina dětí tráví obrovskou část na mobilních telefonech. Tam to vidí na každém rohu. YouTube, kdy na TikToku videa, tohle všechno prostě na ně působí a formuje to. A my v podstatě v tuhle tu chvíli tu bitvu prohráváme. Například Viktor Orbán udělal ten zákon, který zakazuje propagaci LGBTQ pro osoby mladší 18 let. On vyhnal všechny ty sorošovské neziskovky a tak dále z Maďarska. A to je to, co my musíme dokázat tady taky. Ale teď v tuhle chvíli, a já to bohužel musím říct, i když to bude znít trošku pesimisticky, ale neexistuje způsob, jak ty děti otočit. Teď to musíme zvládnout my, čtyřicátníci, padesátníci, kteří vidíme, co se v téhle zemi děje a že se okruhem vracíme do nesvobody. A potom můžeme zase ty školy nějakým způsobem začít měnit a začít měnit celé to prostředí. Ale bohužel oni na těch dětech pracují už 10-20 let a odvedli tam fantastickou práci. Ty děti vlastně dneska nejsou schopní jakéhokoliv kritického uvažování a už se u nich projevuje dokonce i ten, který je znám pod pojmem kognitivní disonance. To znamená, oni jsou tak přesvědčeni, že LGBTQ je v pořádku, Green Deal je v pořádku, že naše planeta hoří, že Rusko je ten největší nepřítel na světě a Amerika je ten nejlepší stát, který kdy tady byl, že jakkoliv dáte jim jakoukoliv informaci, důkaz, že to je jinak, tak oni to odmítají. Oni ho ani nechtějí vidět, oni s vámi o tom nechtějí diskutovat, protože to bourá jejich vidění světa. A tohle oni dokázali postavit naprosto perfektně a proto říkám, že teď to musíme zvládnout my, ta starší generace, protože pokud to neuděláme, tak nám bude růst jedna mladá generace za druhou a my, kteří ještě pamatujeme ten totalitní režim před rokem 89 a vidíme ty paralely, tak už prostě nebudeme schopni to zvrátit. Vy teď jste se spojili s SPD a Trikolorou a jakým způsobem čekáte, že to bude fungovat? Řada lidí je ráda, protože chtěli, aby se spojovala lidská scéna, že jste museli udělat i nějaké kompromisy v programu. Jak čekáte, že vám to bude fungovat? Tak já myslím, že není potřeba asi úplně dělat kompromisy v programu. My máme ty programy velmi podobné a ta strana, jak SPD, tak my si zachováváme svůj vlastní program. Nicméně v momentě, kdy se snažíme odvrátit to obrovské nebezpečí, které tady teď před námi je, a to je migrační pakt, to je prostě realizace Green Dealu a dalších těchto věcí, LGBTQ, agenda dotažená do dokonalosti, tak pokud nespojíme ty síly, tak nemáme šanci. Ten protivník proti nám má peníze, má média, má vzdělávací instituty. My máme jenom to nadšení a jenom ten zdravý rozum a schopnost snad přesvědčit lidi, že jdeme správnou cestou. A proto jsem přesvědčen, já o to usiluji už delší dobu, netajím se tím, že to spojování by mělo vlastně pokračovat, že by měli přijít i svobodní, byl bych za to velmi rád, abychom prostě vytvořili jednu národně konzervativní stranu, nebo volební subjekt, aby byl přesný, protože by to mělo být více do stran, který v podstatě už nebude se předstihovat, jestli my jsme lepší než svobodní, a nebo SPD, a nebo oni lepší než my, ale který prostě zatáhne za jeden pro vás a řekne těm lidem, pojďte za námi, my vás povedeme. A to je přesně to, co si myslím, že by mělo proběhnout i tady u nás v České republice. Máte nějaký plán, nějakou vizi, co s veřejnoprávními médii? Protože veřejnoprávní média, která by měla nějakým způsobem napomáhat taky trošku ne rozdělování, ale spíše spojování společnosti, měla by plnit veřejnoprávní funkci. Myslím, že už dneska ani nemusíme mít veřejnou debatu, nebo veřejná debata už víceméně uznává, že neplní. Ano. A máte nějaký plán, co s nima? Stejně jako na Slovensku. V podstatě tam není možné, mnoho lidí se soustředuje na to, jako zrušit koncesionářské poplatky, já samozřejmě tu aktivitu podporuju, ale to tím to nezmění, protože když bude nejhůř, tak stát to prostě zafinancuje, jakýmkoliv způsobem. Musíme jít stejnou cestou jako Robert Fico na Slovensku zrušit a buď to postavit něco nového na zelené trávě, nebo si třeba říct, já říkám, pojďme to zrušit, pojďme si dát třeba rok, dva a zjistíme, jestli nám ta veřejnoprávní televize chybí nebo ne.
Pokud ano, pojďme ji postavit znovu. Pokud ne, no tak nechme to být. Vždyť čem se dneska Česká televize liší oproti komerčním televizím. Naopak bych řekl, že CNN Prima News je k té veřejné službě blíže než je Česká televize, která celé jednoznačně tlačí tu liberálně progresivní agendu. Ano, a navíc je ČTK, která vlastně plní... Český rozhlas to samé. Oni jsou v podstatě tři ty instituce. Oni jsou součástí vlastně těch veřejnoprávních televizních stanicí po celé Evropě. Oni mají kodex. Svůj kodex, který je přijatý napříč Evropou, to znamená každý, kdo je třeba proti Evropské unii, proti tomu, co Brusel dělá, tak vlastně má zamezen přístup do těch televizí. A vidíte to dnes a denně, jak Česká televize minimálně dává prostor SPD, přestože to je parlamentní strana, nám ostatním to absolutně neexistuje, aby my jsme tam měli možnost přijít pouze z hlediska, když jsou třeba volby, tak z hlediska toho zákonného času, tak nám tam dají nějaký neatraktivní čas, ale Česká televize se stala politickou silou, ona prosazuje svoji vlastní agendu a ona určuje výsledky voleb. A když vidíte občas debaty, že tam proti sobě diskutují dva zástupci stanu, třeba ministr školství a starosta, ale jsou to z jedné partie, tak přece nemůže o nějaké objektivitě být ani řeč. A samozřejmě to poslední hřebíček do rakve byla ta předvolební debata v rámci evropských voleb, kdy pozvou do poslední debaty den před volbami tři zástupce jednoho volebního subjektu. To je tak flagrantní porušení zákona o České televizi, že už snad ani nemusíme o tom debatovat dál. Takže tahle instituce za mě nemá důvod k existenci dneska. Ty, co to udělal, a nic se nestalo. Pojďme to udělat úplně stejně. Oni se všichni vlastně docela bojí. Je takový zvláštní trend, že všichni se bojí do toho nějakým způsobem šťouchnout. Všichni politici se bojí, protože mají všichni pořád na paměti to, co se stalo vlastně tehdy, když byla ta televizní krize, že vypnula vysílání, ale tenkrát se lidé si toho všimli, protože bylo málo televizí. Dneska by si toho nikdo v podstatě nevšiml, že nevysílá. Proč myslíte, že ty politici nemají takzvaně koule a vy byste je měli? Šli byste opravdu toho prostě zrušili, no, byste oni, je nebáli, byste se jich protestovat? Oni je nemají, já bych ani neřekl kvůli té stávce. Třeba teď na Slovensku se děje docela taksi významné terno, protože paní ministryně kultury, mimochodem se kterou si tykám a velmi si vážím, paní Martina Šimkovičová, začala dělat zásadní změny v kultuře. No a už tam taky jsou pomalu zase ty spacákové stávky a podobné věci. Já si nemyslím, že ti politici v současném parlamentu, že by se báli nějaké té spacákové revoluce, jako to bylo tady předtím. Oni si nechtějí s nimi rozházet vztahy. Ale proč? Protože prostě by se tam nedostali, protože ta Česká televize má pořád nějaký vliv. Ale když ji zruší? No, ale když jasně. Zruší, tak se když nebudou muset. Oni v tu chvíli vědí, že když do toho půjdou, tak to vyvolá obrovský problém. Na tom Slovensku, tam skutečně teďka probíhají různé stávky, organizuje to Progresivné Slovensko, pan Šimečka. Pan Šimečka sice jako říká, že ne, ale ano, on zatím je. A dneska jsem viděl krásné video, kdy právě Martina Šimkovičová říká, no bude by to neorganizovali, když si tam nechali udělat smlouvu do roku 2026 a čerpají dotace, to je vždycky jenom o penězí. A prostě ať chcete nebo nechcete, tak ty současné politické strany, které jsou v parlamentu, tak jsou na té České televizi závislé. A oni si nechtějí jakýmkoliv způsobem rozhádat ty lidi a celou tu kulturní scénu proti sobě. My vzhledem k tomu, že už jdou proti nám dávno, tak s tím nemáme absolutní problém. Jasně. A já ne, že bych se toho bál, nebo neměl problém, já bych se na to těšil. Abych to mohl zrušit, mě by se to strašně líbilo. Děkuju, chtěla jsem něco pozitivního na závěr, ale že se na to těšíte, to je dost pozitivní. To jo, mě by to udělalo radost, kdybych mohl v podstatě na ty Kavčí hory přijít a řekl, končíte, pánové, nashledanou.